Pánové, tady zůstanou ještě chviličku, protože zatímco teď dostali poháry za kategorii 1 absolutně, tak ještě dostanou další pohárky za absolutní vítězství mistrovství Slovenska v závodech automobilů do vrchu. Takže už se chystají pohárky, přátelé, pomaličku nespěchejte, však nikam nespěcháte, na Slovensko to zas tak daleko není. Ano, tentokrát je pořadí je stejné. Třetí Jan Miloň, druhý Igor Drocár a první Věroslav Cvrček. Tak přátelé, a teď nejlepším slovenským pilotům opravdu zatleskáme. My je máme rádi, jsme rádi, jak vám jezdí a my rádi jezdíme na Slovensku.